Čus, já jsem Děloš Videjka, dneska lidi se podíváme na další vlog z Japonska. Jo, možná si říkáte, proč vydávám další vlog z Japonska skoro po čtvrt roce, jo, já vím, jsem s tímhletím fakt hroznej a tak jsem si sám řekl, že bych konečně mohl vydat další díl z vlogů z Japonska, ve kterým jsem byl teda před půl rokem a konečně bych tuhletu sérii těch vlogů mohl dovydávat, takže ano, dneska vychází další díl z těch vlogů, zítra vyjde další vlog a myslím si, že potom už takhle to bude asi konec, protože už víc těch vlogů ani nemám, ale ano, konečně to dodělám. A konečně uvidíte všechno, co jsme viděli i my, já a moje ségra. Takže jo, já vás nechám teď komentářem tohoto vlogu, užijte si videjko a zatím zdarec. Tak jo, jsme v Naře a nakonec teda až po dvou hodinách, protože jsme nastoupili na blbej vlak, který jel strašně pomalu. A když jsme se pokoušeli přesednout, tak jsme to nestihli, nicméně už jsme konečně v Naře. A všude lidi, všude jsou tady malí jeleni. Ano, já jsem říkal předtím nějaký možná nějaký jiný zvířata, ne, jsou tady jenom jeleni, srnky a takhle podobně. A oni tady prostě žandrají jídlo, já nevím, jak to mám říct, prostě čuč na to, tamhle třeba například, možná teďka moc tady není vidět, jak tam je hrozně tma, ale čuč na to, žandrají jídlo, prostě sedějí si tady, ležejí si tady a prostě chillujou. Čuč na to, tady prostě poníštěj to žádlo. A bože můj. No takže já za chviličku taky asi, možná jim půjdu něco dát, uvidíme jak to dopadne. Jako pro nás sledujou, prostě dej mi to žádlo, ne. No takže to bude super. No a mám tady tři chrámy, které chceme projít, takže jo, bude to nice. A pak pojedeme ještě vláčkem do Osaky dneska a uvidí se. No tady jsme našli jedno takového cápka, který tady úplně totálně chilluje. No ale jo, trošku je. A je mu to úplně jedno nazdár. Nechává se hladit, jo. Odpočívá si tady. Schválně, jestli to bude jako náš pes u nás doma. On většinou, když ho hladíte, tak a přestanete, tak chce dál, jo, schválně. No tak nechce. Je mu to jedno, jestli ho hladíte nebo ne, ale ale hej, ty jsou nice, tady ty krásou. A nicméně, hej, ty jelínci, nebo tady srnky, všechno možný, je po celý Naře. Po celý Naře kolem vždycky v Nara parku, nebo prostě kolem těch šrajnů, co momentálně dneska budeme chodit, tak by měly být úplně totálně všude. Taky jsi taky od toho, viď? Od něj taková... No. Tak od tý nějaká špína, že jo? Já jsem, no, tak jsem, to je z tohohle, že jo? Mám taky nějaký úplně takový začernění ruce, nevím, jestli vy to vidíte. Oh. OK. A já dneska nevzala antibakteriální gel. No tak to bude problém, no. To si budeme muset někde potom asi umýt ruce. S tou nohou. Prostě... On to trošku vypadá, jako kdyby ukazovalo fakáče, ne? Koukám, že tady někomu někdo sebral nějakou tašku a nechce se jí vzdát. Oh. Tak to bylo pěkný teda, no. Jak hned úplně naštvaný, ne? Úplně, proč mi to bereš? Tak jo, docházíme k prvnímu chrámu, nebo aspoň k té bráně, což by měl být nějaký Todaiji Temple. A už jenom ta obří brána vypadá super, že tady jsou ty jeleni boha. Ježišmarja! Nicméně lidi, ještě jsme tak jako vykoumali, nebo co jsem já už tady tak viděl, tak to, že když byste se měli, když se před nima ukloníte, tak oni by se měli uklonit před váma taky, ale jenom někteří to dělají, protože někteří jsou vychovaní, někteří ne, někteří prostě chtějí jenom to žrádlo. Ježišmarja, co se tady děje? Možná to tady bude asi zavřený, koukám na to tam nějaká brána, takže vůbec nevím, jak se máme dovnitř toho komplexu dostat. Možná z druhé strany o tamhle tud, ale nevím, to ještě budeme muset asi najít. Takže my jdeme asi momentálně hledat vstup, protože co tak vidím, vevnitř ti lidi jsou, ale nemůžete se tam dostat odsud. Tak jsme lidi konečně vevnitř a čumte na to. Obří buddhistický klášter. Ale nakonec teda dovnitř nepůjdeme, protože vlastně docela jakoby platí nějaký ty prachy, takže nám to asi bude stačit jenom takhle, protože sorry, ale jen ten pohled na tu obří budovu. Wow. Prostě nádhera. Yeah.
Lidi tady nikdo nechal deštník a čím to jak si s tím hraje. Ne, to je mega. Mezi těma parohama do toho ne. Hej, to je super. Si prostě vyhraje jenom takhle s deštníkem. No, neměli, OK. Ha, teďko, co to je? Co to je? Kouká na to, co to sakra, bo se to hejbe. Koupili jsme nějaký ty sušenky a čumte na to. Už jde. A tady další. A jejda. No už nás kouše, a jejda. Toho se nezbavíš už. Tvůj kámoš ti řeknu, hele. A další. A další kámoš. Boží raju, ne? Tak jste mohli vidět krmení jelenů. Já jsem si to radši nevyzkoušel, protože já nevím, nemusím tohleto. Ale teď jdeme k další šrajně a pak směr Osaka. OK, jsme tady. Je to Kofukui Temple. OK. Vím, že to nemůžu přičíst, ale to je jedno. Nicméně, ale vypadá superve. Takový malej temple. Počkejte, já si schválně zkusím vlíst tady do stínu, jestli to náhodou nebude lepší. Jo, už to kamera trošičku líp zaostřuje. Ono fakt je tady hrozný světlo, takže moc toho asi neuvidíte. Ale vypadá to tady superve, musím říct. No, nicméně, lidi, my už teď momentálně budeme frčet do Osaky. Takže... asi tak. Ozvu se až v Osace. Tak jo, konečně jsme v Osace a teď půjdeme se kouknout na Osacký hrad, protože tady máme fakt jenom jako tři věci, jak se chceme kouknout, a to Osacký hrad, který by měl být někde tam před náma. Dál se chceme pojat na jednu ulici, která se jmenuje Doten Bory, něco takového. Uvidíte za chvilku, je to takový šílený maratonec. A třetí věc je, že se chceme najíst. Ne, ale jo, já doufám, že to dneska stihneme už. Tady budeme asi dneska do večera, ale nevadí. Toto je pro mě unikát. Nevím, jestli vidíte, ale jsou tady v té vodě normálně želvy. Totálně nechápu, a tady máte prostě řeku, no ani ne řeku, to je prostě u toho Osackého hradu, ne? Takováhle voda, dejme tomu tak. A prostě vojde v tom plavou želvy. WTF. Hej, to vidím fakt poprvé v životě, že by tady v nějaký vodě, u nějakého hradu nebo u něčeho prostě plavaly želvy. To je neskutečný. Tam ale vidíte Osacký hrad, nebojte, ještě k tomu asi půjdeme blíž, teda pokud se nám to nějak podaří. Nevím. Nicméně, jo, je docela dost velký, abych se přiznal, nečekal jsem, že bude takhle obří. OK, jsme teda tady, přímo před ním, před Osackým hradem. A my se tam nacházíme ještě i před takovým malým náměstíčkem, který je přímo před tím. Ale dovnitř chodit určitě nebudeme, protože jsem koukal, že to stojí asi 1200 jenů ten vstup. Což není za stolik, jo. Ale nevím, nechce se nám tam, takže asi tak. Spíš půjdeme na tu ulici do ten Bory. Takže asi tak, ale nevypadá vůbec špatně. Napište mi do komentářů, co si o něm myslíte. Protože vypadá fakt super. Tak jo, jsme před tím Osackým hradem, ale teď jsme si tady koupili pití. Já jsem si koupil med liči. Já jsem o tom nápoji med už někde slyšel, ale nevím konkrétně teď kde. My jsme tady mají nějakou liči variantu a když jsem to teď otevřel, tak to fakt začalo vonit jako liči. No to by jeden neřekl, když to má příchuť liči, no. Takže uvidíme, jak to bude, jaký to bude schválně. Wow. A je to špatný, mi to přijde jak Sprite, akorát s liči do příchutí. Je to vůbec špatný. Ty máš co? Ty máš nějaký. Já mám rich green tea, což je v podstatě chutná to normální, jako normální zelený čaj, když si prostě uvařím. Nechám to prostě schladnout, zmrznout a je to dobrý. Neslazený. Tak proč ne? Nicméně, teďko půjdeme do ten Bory, jak jsem říkal. A tam si chceme koupit jeden takový krásný cheesecake. Úplně jsem ho viděl na Instagramu a je to takový obří válec, který
prostě úplně totálně se hejbe, no uvidíte ho potom, já ho si ho prostě si koupit, protože to vypadá jako kdyby to byla fakt ňamka, takže jdem tam. OK, jsme v centru Osaky a za mnou můžete vidět do ten bory tohohle cápka. Nevím, proč se s ním všichni fotí, to je nějaký maratonec, ale prostě ty kráso... Prostě čumte na něj, já nevím prostě, to je takovýhle maratonec, který prostě jen tak je. Nevím, jak to mám prostě říct, no prostě každej si to fotí, vidíte tady sami. Každej si to fotí, je to tady jaký hlavní centrum, abych se přiznal. A vypadá to celkem jako nice. A hlavně tahle ta pasáž. Tohle je prostě nice a neříkejte, že není. Tady to je fakt super. Na to, že je teď momentálně něco kolem 6:30, tak za chvíličku se tady začne rozsvícet a bude to ještě lepší. No, a my jsme tamhle ještě v dálce, tady vidíte tohleto. Tohle je asi velký Megadonky, což je obchod, ve kterém najdete prostě úplně všechno. Takže my tam možná ještě za chvilku půjdeme, aby jsme se ještě nějaký blbosti možná koupili, uvidíme. A pak asi pofrčíme normálně zpátky do Kyoto na pokoj. Oh je, konečně jsme teda doma. A tyjo, abych vám teda řekl, tak vám ukážu, co jsme si teda koupili tam za tu věc, jak jsem říkal, že se to furt klepe. Je to tenhle ten dort. Je to konkrétně cheesecake. Hrozně se mi líbí tady tohoto vypálení na tom nahoře. Nicméně, už se teď moc teda jako neklepe, jakoby. Moc to není na té krabičce. Ale když jsme ho si ho tam kupovali, tak se hrozně klepal. Jakoby když jste jenom nekladili šťouchy, tak se klepal úplně jak kdyby to byla jenom želatina. Což bylo hrozně superový. Nicméně, abyste věděli, tohoto je teda cheesecake. A je docela popravdě docela vysoké, abych se přiznal. A stálo docela málo, abych si přiznal, kolem 690 jenů, což je v přepočtu asi 150 korun, řekněme. To byste u nás v Česku pohodě vůbec jako nedostali, takže asi tak, no. Nicméně, my zítra teda půjdeme na Fushimi Inari, což je jedna taková velká hora, kde jsou samý takový ty brány a podobně, takže se určitě máte na co těšit a asi tak, my jdeme spát.